Český národní tým prohrál v Albánii 0-3 a výrazně si zkomplikoval cestu na mistrovství Evropy. Pojďme si tohle hororové a velmi kruté utkání rozebrat blíž. Asi se nejde vyhnout klíčové situaci duelu, která z nepříjemně rozehraného utkání, kdy Jiří Pavlenka dostal hloupý a zbytečný gól na přední tyč, udělal vyložený zápas blbec. Když už se zdálo, že Mojmír Chytil konečně dopravil míč v umolousaném závaru do sítě, nizozemský sudí Danny McCarry velmi rychle spražil euforii. Místo důležité vyrovnávací české branky přišla pro českého útočníka druhá žlutá karta. Podle názoru Sportu vyloučení přijít nemělo. Naopak měl do momentu vstoupit VAR a gól uznat. Videoasistent by za normálních podmínek samozřejmě do té druhé žluté karty vstupovat nemohl. Tady se ale jednalo o situaci, kdy přezkoumával i regulérnost branky. A podle názoru Sportu prostě gól měl platit. Pravidlově ruka začíná tam, kde končí podpaží hráče. Když to mám přeložit pro fanouška do o něco přívětivější mluvy, aby si to mohl vyložit jednoduše, polopatická pomůcka při tom posuzování, jestli se jedná o hraní rukou nebo ne, může být třeba konec rukávu hráče či biceps. Chytil hrál prokazatelně daleko před hranou toho rukávu. Míče se na základě několika úhlů z opakovaných záběrů opravdu dotkl ramenem. Tedy hra dovolenou částí těla. Bylo to těsné, ale stále si myslím, že v rámci pravidel. Ani to ale neznamená, že se Češi museli takhle rychle sesypat. Při inkasovaných gólech to byly hloupé ztráty, ze kterých Albánci vyráželi do smrtících protiútoků. Čeští hráči se přitom zapomínali na polovině hřiště a pak chyběli na druhé tyči, kde ze kterých domácí zakončovali do odkryté brány. Celkově v tom herním plánu a celém projevu národního týmu i po přestávce jakoby chyběla větší korekce, jenom sporadicky přicházely momenty, ze kterých by si mohli vypracovat vyložené šance. Hlavní způsob, jak měli Češi ohrozit bránu, byl ze střel ze střední vzdálenosti, kdy Berisha neudržel míč, to hlavně ze začátku, nebo z nepřipravených centrů z hlouby pole. Ty jenom málo kdy spustili nebezpečný závar a když už, tak byl spíš paradoxně nebezpečný pro český tým. Trochu hořce se dá konstatovat, že taky kvůli Chytilově momentu, ale taky kvůli tomu, že i z toho hlubokého bloku dokázali Albánci jít do breaků, které pořádně smrděli. Prostě Češi tyto situace neměli zajištěné třeba na odražené balony nebo právě na albánské průniky. Celkově byla ale od začátku sestava národního týmu dost nesourodá, s čímž korespondoval i poměrně kostrbatý herní projev reprezentace. A není divu, týmu totiž chyběly větší klubové vazby. Při formě především Slávie a Sparty je s podivem, že v rámci jedné řady nebo mezi navazujícími řadami, tedy obranou a zálohou nebo zálohou a útokem, spolu hrají v jednom týmu jenom Tomáš Souček a Vladimír Coufal a ti hrají v anglickém West Hamu. Jakoby Jaroslav Šilhavý ani moc nevěděl, o co nebo o koho se opřít. Sice staví na rozestavení 3-4-3 podobně jako Slávia a Sparta, ale herní schéma v rámci tohoto hráčského materiálu v reprezentaci moc nedává smysl. V některých případech by musel vzít třeba Spartany nebo Slávisty na úkor men. Třeba by to odnesl David Jurásek, ale zrovna on se s de facto novými spoluhráči stejně podle mého názoru moc nechytal, podobně jako Mojmír Chytil. Vadilo by opravdu národnímu týmu tolik, kdyby místo Pavlenky, Brabce a Michala Sadílka hráli třeba Kovář, Panák a Lukáš Sadílek? Myslím, že by mu ta určitá koheze, dobrá forma a nálada jenom a jenom pomohla. Měl by se čeho chytnout. A to už ať by byl nároďák postaven na Slávistech nebo Spartanech, ale čistě z mého pohledu, vzhledem k formě a klubovým vazbám na Čvančaru nebo Hloška, by mi o něco větší smysl dávala spíš orientace k té letenské kostře. Jenže to chce taky trochu odvahy, protože ať už by byla kostra reprezentace postavená na Spartanech nebo Slávistech, možná by to třeba v týmu nebo i okolo v zákulisí způsobilo určitou řevnivost na jedné či druhé straně. A té se Jaroslav Šilhavý možná snaží vyhnout, to nevím. Ale nic jiného mě z toho aspoň vychází, než radikální krok v tomto směru ani učinit už dál nemůže.